Takže ahoj lidi, vítejte u dalšího videa dnešního. A dneska pojedeme z Eurocity 140 Ostravan. Sice tento banánek tam nejel, tento nátěr, jel tam ten druhý najbrd. Ale mně se s ním chtělo projet. Líbí se mi to na té kryse docela. Prá to pěkně. A máme právě 17.15, takže za 10 sekund máme odjezd. Dveře už se mi zavřely, to jsem udělal předtím. Tak, až to odbrzdím. Tak, uvidíme, jestli se to rozjede. Nerozjede, protože musím lot. Jsem takový loupák. To musím přestat. Dobře, dobře. Ano, jakože... To nikdo z vás neviděl. Ne, to moc. A není, ale... Kolik těch failů tady dneska bude? Mě normálně líto ty gorily. No, gorily, jasně. A teďka plácnu, že to je gorila. Bude video. Konečně. Tak, pořádně se rozjedem. Je to super. Jinak, chtěl bych vám všem poděkovat za neuvěřitelných 97 odběratelů. Jakože 3 odběratele a je tam 100 lidí. Jako já si to nemůžu představit. Ježiš. Žije, dobrý. Zatím je ten banán v pořádku. Budeme počítat, kolikrát mi to se zhodí. Nevím, proč mačkám tu F3, když to mám tady takhle krásně. Tady úplně moc nic nevidím, ale tady je to úplně krásný. To je krása. Až myslím, že to uvařím. Ne! To nedělej! Já jsem úplně blbý. Jako totálně. Jeden jakože v quick drive scénáři, takže nic bohužel potkávat nebudeme. Co dělám? Něco mi tady syčí, co nevím. Co to bylo? Tak, už jenom je 116, no za chvilku už to 20 km za hodinu. To je ústý. Ne, zase to nepřevař. To je krása.
z Ostravy třeba do, nevím, co tam až je, do Bohumína. Ze Svinova do Bohumína. Jenže out of memory, já úplně miluju ten error. Úplně superový. Tak. Krásně nám to valí 147. To je pohodka. To je super mašina. Jsou pořádný mašiny aspoň. Porucha. Paměť. A omylem zapnu ventilátor. Necháme to nějak takhle. No, pomalinku to stoupá. Může to přestat řvát. A dobrý. Ty ventilátory jsou úplně na nic. Takže ne, že na nic, jsou dobrý. Tak, krásně do obloučku tady dám. To je pěkný tohleto. To chce screenshot? Super. To jsem nechtěl zmáčknout, ani jsem to nezmáčkl naštěstí. Tam nechám takhle na Titan. Tady to mno, jasně. A zase neumím vyjádřit. To jsou super, ale to jsou ale super mašiny. Tady bývá ta stavovačka, že? Vštěpánové. No, nevím, nevím. Tady na konci mám pocit. I guess. Kouknu se. Aha. Vidím plný nic. Svítí, nesvítí? No tak, co jsem udělal? Uf, no tak to bylo hodně natěsno, tak to byla ta nejhorší stahovačka, co jsem kdy zažil. No, já nevím, já jsem tu. Smetáka zvednám. To je bončo. No, takhle to nechám. Kleslo nám to o... Kolik jdem? No, nějakých těch 20, vlastně 10 kilometrů. Tak, jinak v Zábřehu na Moravě máme být 17:37. Super. V Zábřehu video bude končit, protože už natáčím 9 minut. No to uteklo. Jo. Jsem nechtěl. A nebo chtěl. Co jsem zase udělal? Pozdravíme pána. Co vyrábím? Tak a zase to nechci uvařit.
To je Vončo, milá Tončo. No takhle se mi to líbí, když to jede. A to je super. Hezdy. Tady ten obrys, jak je to tady čistý a tady úplně špinavý. Tady měli přidat stříkovači. Pane technik, mají tady ostříkovače? Aha, tady není ani židla. Aha. Dobre, tak to jsem zase až moc ztratil tu rychlost. Kde pak už jsme? Červenka. Kde to? Proč to musíte kaštvat zrovna, když dám mapu? My jsme tady. A zábřeh je... My jsme tady. A zábřeh je tady. No tak tam se za chvilinku. Jo, my jsme překročili. Aha. Dáme EDBčko. Jo. To EDBčko je docela v pohodě. Není tady nedostávačka? A tady možná budu, ne? Já nevím. A dobrý, je tady 160. Jsem se už lehko. Ha. No vlastně, že musí svítit, že jo. Ho ten hlavní vypět. Dobrý. Ale já to vždycky mám tak úplně na poslední chvíli. To je úplně strašný. A proč musí ty všechny vztahovačky svítit? Tak. Je parádní projížďka. To valí. Tak, před 130. Mám RBčko. Teda před, jo, před 130. Mám před 140 dokonce. No tak to je v pořádku, že jo. Teďka musím dávat pozor, že na to, že tady už je jenom 140. A jenže já brzdím jako úplný blbec. Jo, yeah, zase jsem to překročil. No dobré, tak 2 kilometry to už je docela dost. Aha, já když začnu brzdit. Moravičané budou za chvilku, což je super.
Tak. Těch 140 se to valí taky, dobře. Teď nějaká cesta, dejme tomu, že tam jsou šo, to už je, jo. Zablikáme jim. Azar. Dobře, šo, to už je máme vyřešený. Co to bylo? Co dělá ta lokomotiva? Já jsem se strašně lekl. Toho zvuku. A se, že mi to hodilo rychlo brzy. To byly ventilátorů. Kto? Jo, dobrý, já jsem si už myslel, že tady je 160. A ne, mi to teď přišlo takhle kurvna. Já miluji pořád kraviny. No. To je super. Taková malinká tyčka. Tak, tady zase oblouk, ukáž. I like that. That was just beautiful. Tak. Přivítáme. Bacha na mě, jedu. Čauky mňauky. Čau pana. A čau všichni. Všichni vás zdravím. Tak. No kde byl ten speed limit? Já jsem prostě blbý, já prostě si to nevšimnu. A jo, já zdravil, no. Hold jsem se koukal, no ne že koukal, hold jsem dělal jiné věci, než jsem měl. To je pěkný tohle. Ten nátěr tý krysy se mi reálně líbí, docela dost. Půl. Je superovka. To je ale vláček. Ono že vláček. Ten vlak je dlouhý. Hodně dlouhý. Se divím, že tam není ani ten jídelák. Mám. Potvrzuj. Není tam jídelák. To je divný. To bylo červené. Jo. A já si říkám, proč mě ten Mirel, no, proč mě ta LS90, proč mě ta VZ-ka otravuje. A ono mi to je jasný, já překračuju 160. Tam byl traktor. No. A byl tam traktor. Sto šedesát a 150. Dobre. A může jet 160. Ok, tak ta stahovačka mě třeba vůbec neovlivnila. Dobře. Mě je tý lokomotivy strašně líto. Tady nikdo není. Boje. A tady vůbec nikdo není. To je ještě v tom oblouku, to je strašně dlouhý. To je krása. To je krása, jak se to vlní v těch obloucích. Tak já jsem zmáčkl místo Ačka Sko. Taky nebylo úplně ideální. Tady jaký krása do toho oblouku. Oblouky jsou prostě golden. Těž, to je divný. Tak.
Ale nak, to nám to nejede. A už to chápu. Pořádně tam naláduj. Banán. Krysedný, krysácký, banánovský. Banánek. Dal bych si banán. Napište mi, jestli máte taky hlad, jako já. Nebo chuť na něco. Já jo. Já jsem se bál, že jsem zase překročil speed limit. A jedeme proti výstraze. Já bych měl brzdit. A tak tam dám zatím ADBčko. Plný. No já teďka jsem zase zvyklý na Vectra. Takže místo Qčka zmáčknu. Mezerně. Fukaj. Teďka mě uvidíte v akci. To jste chtěli vidět, co? Vůbec nemám ponětí. Máme teda... Vůbec nemám ponětí, jak dlouhou máme tu soupravu. No tak to jsem nevychytal. K to houplu. No krása. To bych řekl, že je super. Kaš. Kaž mi tu krysu jednu banánovskou. To je krásná. To je krásná lokomotiva. No, to bude pro dnešek všechno. Děkuji, že jste sledovali video. A zatím ahoj!